co je na bydlení klíčové, je, aby lidé neodcházeli z domovů, ze svých vlastních domovů, jenom proto, že se třeba kvůli nějakým schodům jako nedostanou na nákup. Nebo že se kvůli třem schodům k ním nedostane sousedka, aby si mohli odpoledne pokecat u kafe. Nebo že prostě k ním nemůže jako dorazit návštěva. A to je, myslím, to je vlastně ten největší jako součást toho bydlení, dodat k té dnešní konverzaci o bydlení, že bydlení není jenom ten samotný byt, bydlení není jenom dům a je to vlastně celá veřejná infrastruktura, celý veřejný prostor, to, aby si lidé prostě mohli dojít, případně dojít s vozíkem, dojít s chodítkem prostě na nákup, aby mohli dojít na úřady, aby mohli prostě běžně fungovat. A to, že mají třeba omezenou mobilitu, neznamenalo, že musí odcházet do nějakého specializovaného zařízení. A